Thank you.
Lukáš, co myslíte, že jsme tam jsou, se přesunou na střídačku na hřiště, na skočel Jan Kadyra s číslem 6. No a my pojďme udělat čtvrtého hráče naší Čelákovice. Nervoso. Allá.
Přesíbo do Rešna. Zakončil první set pro hosty 10-8, ale přijde na tom, že jsme se chytili, zastavili jsme obrovský válec a konec setu byl vyrovnaný, doufejme, že tedy zvládneme ten set druhý. Na pravé hodině Davida ještě zase
objevilo před nějakou chvíli zranění. No a díky naší starostlivosti teď má prostor si to ošetřit. Let's go!
si upřesnit, kdo má stát. No a můžeme pokračovat. Konice!
piłka. Po naszym głównym wyboru w Cypiu Sokusta 6-6 drama pokreczu. A zase gitarem, odpowiednie Celkový stav tedy 2-1.
Ještě stále jsme na vodě, ještě stále musíme bojovat.